Your match rating, please, coach. We started the game awful. We had so many turnovers. We let the home team make a big advantage, so we were trailing all the game, which is tough in this atmosphere. Opal played with more energy, with more hustle, and also this atmosphere helped them a lot. We just weren't focused enough from the beginning. Then it's tough. We made our way back, but unfortunately we didn't win. And surprise it, Opava? Excuse me? Surprise it, Opava. Okay, I'm a surprise. I say, look, Opava is a good team. They won the cup. We respect them very much. They play good basketball this year. They play good tonight, and they deserve to win. Thank you and good luck. Thank you. Jak už zaznělo v příspěvku, Nymburk rozhodl své první vítězství na domácí palubovce ve třetí čtvrtině, kdy obranou vlétl na Opavu a tím získal to svoje vítězství. Jakube, tak jak jste hráli v té třetí a čtvrté čtvrtině, budete pokračovat dnes už od začátku, je to taktika? Určitě bychom chtěli takhle nastoupit hned od začátku, ale myslím si, že my jsme tím docela takový proslulí, že vždycky tu třetí čtvrtinu máme výbornou, pak si to přeneseme i do té čtvrtý, ale náš jakoby, plán by byl takhle hrát úplně od začátku, tak uvidíme, jak to vyjde. Opava zřejmě dneska tíha bude ležet na Jakubovi Šiřinovi, kvalitní hráč, kapitán. Máte na něho také nějaký speciální plán? Tak jelikož vlastně Opavě vypadli nějaký hráči, kteří hrajou taky na rozehrávce. Tento teďka tam mají už jenom Jakuba Šiřinu, který je takový hlavní rozehrávač. Takže my se ho budeme snažit více tlačit, víc ho dostat pod tlak, víc ho unavit a doufám, že nám to vyjde. Díky. Díky. V té rozhodující fázi sezóny přišla Opava o spoustu hráčů. Dnes bude chybět skoro 5 hráčů základní sestavy. Krištofe, co se stalo? Tak v průběhu sezóny se nám zranil už Rostia Dragon, který měl vlastně fatální zranění a to, že si předval křížový vaz. Bohužel v postup končící sezónou se přidalo dalších hráčů zraněných, který například dneska nebude hrát. Radovan Kouřil, který je pro nás velmi podstatný, ten si udělal kotník. V minulém finálovém zápase stejně se zranil v tom zápase i Honza Švandredík, který má zase zranění od kolene až po kotník. Tam je to velmi nepříjemné. Bohužel oba dva jsou na takové hraně, že by mohli hrát, nemohli hrát. Bohužel ty zápasy jsou po sobě tak blízko, že nebyli schopni se uzdravit. No a zranění, které patří ještě delší dobu, je Radim Klečka, kterému se povedlo exceletně český pohár a od té doby se strašně trápil s kolenem a skončil vlastně na operaci. A poslední zranění je Keenan Gumps, který v posledním zápase proti Brnu měl nepříjemný pád a měl takovou zlomeninu ruky, že musel dokonce podstoupit operaci Mladé Boleslavy. A jeho jako rekonvalescence bude daleko delší, než si asi představoval, nebo jsme si všichni představovali. První půli za Nymburské zhodnotí Lukáš Paliza. Lukáš je nevídané na Nymburk, co předváděla Opava proti vám. Čím vám dělá největší problémy? Hlavně tou celoplošnou obranou, kdy v podstatě se nás snažila zdvojovat na hraně rizika. My jsme měli za první čtvrtinu asi 10 ztrát, což bývá takový náš průměr na zápas, takže tohle je samozřejmě tristní číslo. Co probíhalo na lavičce, co trenér nabádal? Tak jsme měli všichni pocit, že tam z naší strany je trošku možná panika, že se potřebujeme uklidnit a právě v té druhé čtvrtině si myslím, že jsme si ten balon trošku pohlídali a trošku se rozlíli kolem sebe a viděli ty volné hráče, tak jsme se vraceli do toho zápasu a snižovali to skóre. Vytáhli jste také obranu, je i to, co může platit? Samozřejmě, musíme se vyrovnat té agresivitě a pomohlo nám i to, že jsme byli agresivnější na obraném doskoku a nenechávali tam Opavě ty jich odražené balony a dopichy. Díky. Jako první zápas budou hodnotit hostující Vojta Hrubán. Vojto, kdyby jsme měli zhodnotit to utkání, kde se to lámalo, kde jste ho ztratili? Příšerný začátek, který jsme pak zastavovali celý zápas. Co na to říct, dneska jsme hráli přesně jako Opava po nás, ale nedokázali jsme to zlomit. Dali jsme 70 bodů v útoku, to je strašně málo. A holce se ještě jednou vrátíme. Nemohlo dojít třeba k podcenění, že Opava nemá tolik hráčů na rotaci? Já si nemyslím. Nemyslím, že bychom někoho podcenili. Možná jsme začali s takovou agresivitou, jako se měli, Opava nás opravdu vletěla a ta těch prvních 5 minut byl velký fofr. Byli všude, takže jim patří velký kredit za to, jak dneska hráli. Na druhou stranu je to série, hraje se na třetí zápasy. Pokud to dokážeme dotáhnout, tak je tohle v podstatě jenom číslo do statistik. Vojto, díky. Díky. Petře, velká gratulace. Tak jaké jsou ty dojmy po tom hektickém závěru? No, je to úžasný pocit. Abych řekl pravdu, před zápasem jsem měl trošku, jsem počítal své ovečky a nebylo jich moc.
tak jsem říkal hlavně, ať to nebude ostuda, ale musím klobouk dolů před klukama, hráli na hranici sebeobětování a prostě jsem říkal, nemůže stačit jeden excelentní výkon, musíme všichni do toho jít a dneska se to viděli. Já myslím, že to publikum nebyl šestý, jak se říká, ale i sedmý hráč a vlíval pořád, dožil energii. Obdivuju Kubu Šiřinu, který musel otáhnout celý zápas. To se tak dlouho nevidí a jsem na to ani nemám slov. Nejeden fanoušek asi zůstal s otevřenou pusou na začátku utkání, co se dělo s Opavou a co se dělo s Nymburkem. Je fakt, že začátek jsme velkou energií do toho skočili. Nymburk byl takový trošku zabrženější. My jsme využili, měli jsme 19 bodů náskok, ale věděli jsme, že budou utahovat šrouby v obraně a přece jenom ta kvalita je na jejich straně, ale to srdce dneska jsme ukázali a dneska to bylo úžasný. Rozhodl i Filip z brány, který nejdříve léčil žebra, nemohl dýchat, pak přišel a rozhodl trojkou. No já už jsem to říkal, jako ti kluci, Larry má zlomenou čelist, zlomený nos. Kdybyste viděli z branka ráno, tak jste těžko říkali, že ten člověk bude hrát basketbal. Takže ono, oni se nadopujou díky Brufenu a tady tohle předvedou a uvidíme. Jedna je to krásný, ale hráči ubývají, tak jsem zvědav, co předvedeme dál. I tak se uvidíme ve čtvrtek. Já jsem rád, že ve čtvrtek a tady se určitě v tom kotli uvidíme a těším se na to, že zase předvedeme ještě lepší výkon. Díky, ať se daří.